Vážení přátelé, a já teď pozvu na jeviště svého prvního hosta. Je to člen činohry Národního divadla Miroslav Donutil. Vítám tě. Vítám tě, jsem strašně rád, že jsi přijal pozvání, ale musím vám něco prozradit. Dámy a pánové, já nepatřím mezi herce, kteří by se na jevišti odbourávali, kteří by se nechávali kolegou rozesmát, ale Mirek na to má normálně patent. Ten mě odpráskne, kdy si vzpomene. My jsme točili Černé barony a byl záběr, ty si na něj vzpomínáš, byl záběr přes moje rameno na jeho obličej. Jak ozval se klap, rozjela se kamera, Mirek promluvil, já jsem se rozchechtal, stop. Tohle jsme opakovali 4x, 5x. Já jsem prosil pana režisera, aby mě vyndal z toho záběru. Režisér říkal, Pepo, jsi komik, musíš to zvládnout. Musíš to vydržet. Já jsem se sunul ven, už se mi chechtala jenom vejložka. Na závěr mě vyhodili. Nešlo to... Jak Mirek udělá svoji švestičku, jak mluvil toho důstojníka, to byla moje smrt. Vidíš to, já musím říct, že taky nepatřím mezi herce, který by byli smíškem na jevišti, ale přesto jsem tenhle ten moment, o kterým mluvíš, zažil dvakrát. Právě poprvé to bylo v případě setkání se s tímhletím člověkem, o kterým mluvíme, protože to byl živý člověk, na základě kterého vznikla postava Troníka v Černých baronech. Ten skutečně existoval, my jsme se s ním potkali na vojně. Já jsem tam byl jenom 14 dní, ale přesto jsem ho zažil. On se nám představoval způsobem. Soudruži, já se jmenuju, teď schválně řeknu jiný jméno, soudruh major Sobotka. To je naprosto dokonalý. To je moje smrt, tohle já nemůžu. Vydrž, prosím tě, nevládně. On pokračoval, já se jmenuju soudruh major Sobotka, chlapci mě mají rádi, výtečně mě improvizují, víš to imitují, říkají mi šedý vlk. Šedý jsem a vlk taky! A oni mu celý léta, ty vojáci, říkali Vanilka, protože jeho rodiče měli cukrářství. On se nikdy ty přezdívky šedý vlk nedočkal, rozumíš? Ale přitom to byl šarmantní člověk, velmi hezky vypadal v té uniformě, byl to dobyvatel ženských srdcí, my jsme ho jednou potkali a říkali jsme mu, pane majore, nechcete se přijít podívat na naše představení? A on říkal, nemůžu chlapci, já jsem měl smutný rok, bohužel, že mi zrala mi manželka. My jsme říkali, pardon, tak to jsme nevěděli, upřímnou soustrast. A on řekl, no počkejte. A co kdybych přišel s děvčetem, co? Hned to měl vyřešený, jo? Tenhle ten člověk nás bavil těma svýma moudrostma, on byl naprosto dokonalý, on to prostě všechny ty věci, které jste viděli v Černých baronech, pokud jste to viděli, tak ty on ve skutečně říkal. On dokonce nás učil vysílat na vysílačce. Zkrátil si nápis hlavní frekvence, záložní frekvence na helfr a žalfr a vysílal tady helfr, helfr, volám žalfr, žalfr. A přijeli ty kluci z divize v tom džípu a říkali, prosím nás, který idiot to tam do toho mluvil. Čau, druzí, ten idiot, to jsem byl já. Ty jsi prej tyhle všechny příhody namluvil na kazety? Ano. Jak se jmenujou? No, nejenom tyhle ty příhody, tam hlavně budou příhody s druhým člověkem, který mě uvedl do úzkých, a to je s Frantou Kocourkem. Ty kazety se jmenují Pořád se něco děje a Furt ve střehu. Já si ty kazety u tebe objednávám, já nebudu rušit, já si jdu poslechnout. Jak myslíš, nechal mě v tom. No, já musím, když jsem viděl tady ty silácké kousky, který před malou chvilkou předváděl pan Knedla, tak mě to asociovalo mého kamaráda Frantu Kocourka. To byl silák par excellence. A navíc to byl člověk, který dokázal neuvěřitelné věci, byl to neuvěřitelná, nevyčerpatelná studnice humoru. On vymýšlel každou vteřinu něco. Jednou, když jsme točili film Balada pro banditu, tak tam se stala taková věc, že Franta Kocourek, tento silák a gladiátor, stvořil člověka, imaginárního, neexistujícího člověka. Přišli jsme do maskérny a maskér našel klíče a zeptal se, prosím vás, nevíte, či jsou ty klíče? A my jsme si všichni sáhli do kapes a zjistili jsme, že naše klíče to nejsou a šli jsme pryč a Franta okamžitě zareagoval a řekl, to jsou chroustalový klíče. Prosím? Že to jsou chroustalový klíče. Dobře, tak prosím vás, já mu to tady zavěsím na řebiček, jo. On si se může kdykoliv ten chroustal přijít. Tady si to normálně vyzvedne a v podstatě vůbec o nic nejde, jo. My jsme šli ven, teď jsme čekali, co bude. Tam bylo 300 komparzistů, kteří ten film točili s náma. Franta zastavil každého toho komparzistu a řekl, ty poslouchej, prosím tě, běž tam do té maskérny a řekni tomu maskérovi, že chroustal už jde pro ty klíče, jo.
Tam přišel první člověk, říká: "Dobrý den, já o tom nic moc nevím, ale nějaký chroustal, proč si sem jde pro klíče." "Já to vím, prosím vás. Tady mu to visí na zebičku. On si to kdykoliv může vyzvednout, že jo, ty klíče, a normálně si s něma odčupají." Přišel pátej, sedmej, devátej, jedenáctej, pětatřicátej člověk: "Dobrý den, nějaký chroustal prejde pro klíče." "Samozřejmě, že to vím, prosím vás. Tady mu to visí na tom hakliku, ať si to veme a může normálně odejít. Já nevím, proč tady furt někdo luftuje těma dveřima. Pak se už normální nebo co? Nevíte, jak vypadá?" "Nevím, oni říkali, že je nějaký černovlasej nebo co." "Ježišmarja, černovlasej!" "No už ať je tady, já ho poznám hnedka mezi futrama." Přišel 56., 70., 89. člověk: "Dobrý den, nějaký chroustal prej si jde pro klíče. A už mě neserte, prosím vás, tady mu to visí. Má to tady na tom hakliku. A či to vyzvedne, teď já už tady nemůžu dělat ani svoji práci. Jste už blbý nebo co? Teď já už nemůžu líčit ani ty čuně, prosím vás. Moc co jde? Furt tady někdo lancá, furt sem někdo leze. Teď to je nenormální, prosím vás. Teď já už jsem z toho celá popletená." On ale nevěděl, že to bude pokračovat. Těch lidí bylo 300. Tam, když přišel 198. člověk, ten už nemusel vůbec nic říkat. Ten otevřel ty dveře, ty už byly vyvrzaný, tam se ozvalo jenom... A on dostal klíčema mezi oči. Do dneška neví, proč tady má jamku. Stejně tak jako v Praze v Riegerových sadech nikdo neví, proč tam chodí obstarožní maskér na penzi, má na špagátku navázaný svazek klíčů, táhne je za sebou a neustále memoruje: "Klíče sem, klíče tam, co já s něma udělám." Mě tohle to na tom Frantovi Kocourkovi strašně fascinovalo. Fascinovalo mě na tom to, že dokázal člověkovi vstoupit do života, totálně mu ho přetočit a zase mu z něho vystoupit. V tomhle on byl naprosto nenahraditelný, ale dokázal spoustu dalších vynikajících věcí. My předtím, než jsme točili ten film Balada pro banditu, o kterém je řeč, tak jsme točili v brněnském rádiu stereo inscenaci Balada pro banditu. Předtím jsme to samozřejmě hráli v divadle. A tam došlo k takové situaci, že jsme pod písničku, která se jmenovala Ani tak nehoří, s Ivou Bitovou, Eržikou, já jako Nikola Šuhaj, měli milostnou scénu. A ta milostná scéna se odehrávala na Seníku, kdy se Nikola s Eržikou milují. My jsme si nedovedli představit, jak se to bude v tom rádiu praktikovat. Jestli tam přivezou seno do toho rádia, my budeme na tom seně, nebo nás vyvezou někam na Seník, tam přivezou ty mikrofony a budou to takhle držet, že jo? Nevěděli jsme to. No, ve skutečnosti to vypadalo tak, že já jsem dostal sluchátka na uši, vstoupil jsem do studia, Iva Bitová, která hrála tu Eržiku, vstoupila se svýma sluchátkama do svýho studia, vůbec jsme se neviděli, o fyzickém kontaktu se absolutně nedalo mluvit, a do ruky nám vrazili seno. Řekli nám: "To seno budete takhle, prosím vás, žvachlat, ano. Budete říkat ten milostný dialog, budete slyšet tu milostnou písničku a to vyvolá tu atmosféru toho milování na tom seníku." Tak my jsme stáli před tím mikrofonem, bliklo to červený světýlko, to je jak u Pavlova, ty reflexy. Začnete slintat a já začal: "Eržiko, rybko, to jsem rád, že tě držím v náručí. Lásko moje, konečně jsem se k tobě zase dostal po tak dlouhé době." A slyším, jak mi odpovídá Bitová do těch sluchátek: "Já taky, Nikolko, jsem šťastná, že jsi přišel. Miluji tě, jsem ráda, že ležím po tvém boku." Stop, pojďte si poslechnout, co jste natočili. Tak jsme přišli do té režie a tam se ozvalo: "Eržiko, rybko moje." Oni říkali: "Takhle vy si představujete milování Eržiky a Nikoli Šuhaje na Seníku?" Říkali: "Ne, my si to představujeme mnohem avantgardně, jenomže tak, jak my si to představujeme, k tomu vy nás asi těžko pustíte." A my jsme se s nima chvilku takhle dohadovali a oni nám potom ubrali sena. Ve výsledku, prosím vás, my jsme v ruce měli jedno jediné stéblo, to jsme takhle žižlali, to stéblo před tím mikrofonem, a říkali jsme ty milostní slovíčka. Takhle málo někdy stačí k milostní scéně. Já vám řeknu upřímně, já byl rád, že tu Bitovou nevidím. Ale
protože je taková krásná vánoční atmosféra, tak mi dovolte, doufám, že to nepokazím, zahrát vám z té mé oblíbené balady pro banditu jednu takovou písničku, kterou napsal Miloš Štědroň, napsal jich tam mnoho, ale tahle se mi strašně líbila a navíc o ní teď byla řeč. To je ta písnička Ani tak nehoří. Ani tak nehoří svíčka farářovi, jako se bělají mojí milé nohy, jako se bělají mojí milé nohy. Ani tak nevoní kořelička sladká, jako mě vonějí mojí milé jabka, jako mě vonějí mojí milé jabka. Ani tak nebolí rána do srdéčka, jako mě bolela milé zahrádečka, jako mě bolela milé zahrádečka.